začínáme jako obvykle v Rohu Modrém. Tento borec nám přijel až z Prahy z klubu Pro 7. Výška 179 cm, váha 77 kg, věk 25 let. Jeho jméno zní Pavel Šusta! Jeho soupeřem v Rohu Červeném bude borec, který bojuje za klub Minotaur Žilina, ale v tuto chvíli tedy pod logem a hlavičkou pořádajícího Fighting Clubu Ostrava. Výška 183 cm, váha 77 kg, věk 22 let. Dámy a pánové, prosím velký aplaus. Tady je Lukáš Pajtina! Rozhodčí Tomáš Dolder, připravíte. Dobře, jestli můžeš pracovat. Dobře, dobře.
27 sekund ve druhém kole vítězí způsobem Hill Hook Pavel Šusta! Velký respekt pro Lukáše Pajtina zas!